Mám tady tip na super jídlo z Prahy. Je mi jasný, že se pohádáte o správné výslovnosti, jestli je to quesadilla, quesadilla, quesadělo nebo nějaká plněná placka, ale řeknu vám, že to stojí za to a kde si to můžete pořídit. Zdar z hladovce, mám tady další video na vaše přání. Tentokrát Praha, vy mi napište, kam zajet příště a já vám prozradím, že v Praze je podnik, který se jmenuje Starý Pán. A právě tady dělají jídlo, který se jmenuje quesadilla. Ty mi napiš, jak tomu říkáš ty. A já vám prozradím, že hodně kvalitních restaurací si na tohle jídlo netroufne. Ono je totiž takový nefotogenický, z vrchu vypadají všechny stejně. A ten rozdíl cítíš, až když to vezmeš do ruky, která je těžší, která je lehčí. Nicméně, pokud si chcete dát jednu z kvalitních ingrediencí, tak ten Starý Pán je ideál, protože tady mají i jiný jídla, který stojí za to a stejně tak si hrajou s touhle tutovou plackou. Schválně mi napište, kdo by si dal. Starý Pán, Praha a všem dobrou chuť.